To, čumte, tady je velký sál. To tady ukážu. Odtud jsem. To jmenuje se to Pražská Orlová. A co tam je teďka? Aha. Ty to máš naopak. Čau. A jdem do metra. A za kolik se Pičo. No, to už si můžeš říct. Hajzla. Byl mě penis a ruka. Hej, máš ještě pravou. Hej, já jsem, kámo, já než jsem se zbudil, tak mně se zdálo o Skutíkovi. Přísahám, ale zapomněl jsem ti to říct, vole. Mně se zdálo něco, že Skutík to, když jsme šli někam na ten Václava. Ne, já teď nevím, kdo by... ještě za lístek. Počkej, co to bylo s tím? Já mám peněženku. Já si taky musím koupit lístek do píči. A já si koupím, to je jedno. Kurva. Já si nekoupu lístky, já jednoznačně jezdím na černo. Minulý týden jsem celý týden neměl ani jednu jízdenku. Protože jsem si celý týden nechal v batohu na box lítačku, takže jsem jezdil na černo. Tak to měl si posoběnutí alkoholiku. Já? No. Ne. Takhle to kupuje lidi. Kámo, co děláš, vole? Dej to na den, kámo, je to levnější. Na Proč? den. Protože budeme jezdit tam zpátky, potom Fakt? budeme jezdit po Praze. Aha, já myslel, že jedem jenom jednou. A jak to mám zpracit? Nákup a 24 h. Tak to je moc na jednoho. Jde v píči. Tolik, 3 suby hned. 3 suby pošlíte. Prosím. Nechci stvrzenku, ne? Chceš turzenku? A jak mám jít dál? Jak máš... Asi tě nepustí, dokud nedáš ano. Jo, teď už asi máš zaplatit. Jo, asi jo. Čau. Použijte kartu. A to musíš přiložit k tomu, to není, to se musí jako přiložit tady. Aha, já jsem si říkal. On to vkládal sám, čet. Já jsem to neviděl. To je boss. A nemůžou nám někdo já nejezdím s těma lístkama, já buď jedu na černo, anebo s lítačkou. Dík brácho.